Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, které je na téma, jak si udělat každý týden rezumé, aby to mělo pro vás smysl na té cestě k naplnění vašeho snu anebo cíle. Takže počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte, že naše spojení funguje. A hned poté začnu s tímto tématem, které mi přijde velmi důležité, protože mám ty věci, které vám dneska chci předat, vyzkoušené na sobě, vím, že fungují a také hlavně vím, jaké chyby jsem dělala, dokud jsem tento plán zkrátka neměla, dokud jsem si to rezumé nedělala. Takže pokud právě s něčím začínáte, anebo jste na cestě k naplnění svého snu anebo cíle a máte pocit, že občas tříštíte pozornost, že se vám občas nedaří, že vám občas dojde energie, že je problém se nastartovat nebo ráno najít znova tu chuť začít, tak jste tady na tom vysílání správně, protože vám předám uvědomění, která vám opravdu pomůžou. Takže ještě jednou vás moc zdravím u dnešního vysílání, které je na téma, jak si udělat každý týden rezumé nebo takovou zpětnou vazbu za pomocí otázek a odpovědí, aby to mělo smysl na té cestě k naplnění vašeho snu. Na úvod bych chtěla říct, že úspěch je o pravidelnosti. Ta pravidelnost, s jakou něco děláme, vypovídá naprosto o všem. Protože pokud něco uděláte třeba jednou za půl roku nebo jednou za měsíc, tak i když to uděláte v plné energii, s plnou vervou a budete mít pocit, že děláte maximum, tak to nikdy nebude mít takový dopad, jako i kdybyste dělali každý den jednu malou drobnost. A pokud máme rozlišit lidi, kteří nějakého úspěchu, to znamená v dosažení toho svého snu, dosáhli a nebo nedosáhli, tak většinou ten rozdíl mezi nimi je právě o tom, že ti, co ho dosáhnou, ty mají pravidelnost už zadřenou pod kůží a dělají opravdu každý den alespoň nějaký krok, který vede k tomu naplnění toho jejich dlouhodobého cíle. Kdežto ti, kteří úspěchu nedosáhnou, ty jsou pořád v mysli pouze v té cílové rovince, kde se aktuálně nenacházejí a samozřejmě spíš zažívají pocity frustrace a nejsou schopni se k něčemu rozhoupat. A když už se k něčemu rozhoupají, tak většinou po pár dnech ta jejich snaha poleví. Takže je velmi důležité, abyste pochopili, abyste si zvědomili, že na cestě k naplnění našich snů je důležitá ta cesta. Je to o tom, že ať už se vám dějí na té cestě horší věci nebo lepší věci, tak dokážete z obojího si vzít to, co vás bude neustále motivovat jít dopředu. A to je to gro, které si myslím, že opravdu důležité je. Takže první věc. Pokud tedy já si dělám nějaký týdenní rezumé, to znamená, že chci vědět, jak jsem za ten týden si stála sama před sebou na té cestě k tomu, k čemu třeba právě nyní směřuji, nebo k tomu, co mě jakoby naplňuje, čeho chci dosáhnout, tak první otázka, kterou já si pokládám, je, jestli to, co jsem dělala tento týden, je v souladu s mým dlouhodobým cílem. To je velmi důležitá otázka, protože my můžeme dělat desítky malých věcí, ale nemusí vůbec souviset s naším snem nebo cílem. To znamená, že my máme pocit, že jsme neustále zaneprázdněni, že ta naše energie vlastně klesá, že už nemáme víc času, že pořád něco děláme. Ale jak si nám nedochází, anebo nedovedeme zhodnotit, že tato snaha není vůbec v souladu s tím, čeho chceme dosáhnout. Takže ta první otázka je, a odpovězte si na ní vždy upřímně za ten týden, jestli to, co jste ten týden dělali, jestli ty úkony, které jste každý den dělali, opravdu směřují k vašemu dlouhodobému cíli nebo záměru. Ten byste měli mít pojmenovaný, takže pokud si píšete, co děláte, nebo máte diář, tak byste měli velmi rychle, férově přiřadit ty věci, které se k tomu cíli vztahují a vyřadit ty věci, které se k němu nevztahují a budete mít odpověď na tuto otázku, která je někdy velmi překvapivá.
Protože se velmi často stává, že se nám do nějakých činností, které souvisí s tím naším dlouhodobým cílem, moc nechce. A zkrátka upřednostňujeme věci, které jakoby nám taky zaberou čas, také jsou potřeba, ale nejsou potřeba primárně, neměla by to být naše priorita. A potom, když v tom dlouhodobějším kontextu, třeba těch pár dnů se na to podíváme, tak máme hned odpověď, proč se k tomu cíli posouváme třeba pomaleji, než chceme. Protože zjistíme, že ty kroky, které děláme s ním, zkrátka nesouvisí. Druhý bod nebo druhá věc, kterou si dělám, je, že si napíši seznam 5 až 10 věcí, které mě tento týden potěšily a mají souvislost s naplňováním mého snu. To znamená, že si většinou napíši třeba, co se mi povedlo, nebo který hovor jsem zvládla lépe, nebo když mám nějaký dílčí úspěch, tak si to taky napíšu, nebo že se mi povedlo se udržet třeba v dobré energii, v dobrém pocitu. Zkrátka si napíšu 5 až 10 věcí, u kterých vím, že mě potěšily a jsou v souladu a jsou hlavně mají souvislost s tím mým cílem nebo s tím snem. Třetí věc je, že si dělám inventuru jakoby situací nebo jednání nebo lidí kolem mě. Každý týden se zapřemýšlím nad tím, jaké situace třeba se mohla zvládnout lépe nebo při jakých situacích jsem neměla pořád třeba prospěšné pocity. Nebo kteří lidé v mém okolí nebo v mém životě mohli třeba dosáhnout toho, že jsem se necítila lépe. A zkrátka si na ten papír to zanesu, napíšu si to tak, jak to stojí a pak se zamyslím nad tím, co si z toho vezmu a u těch lidí se zamyslím nad tím, jestli je musím nebo nemusím mít v mé blízkosti a tak dále. Takže je opravdu dobrý udělat si tu inventuru toho konání, toho jednání lidí, osob, které se kolem nás i jen mihnou a tak dále, abychom viděli souvislosti, abychom viděli, odkud může pramenit třeba to, že se naše energie zhorší, že jí máme méně, že nastoupí nějaký frustrující pocit a tak dále. Bod 4 je o tom, že si napíšu nebo si odpovím na to, co jsem mohla udělat jinak, anebo lépe, protože my, když máme nějaká očekávání, tak se nám může velmi často jakoby stát, že ten vnější svět má ještě vliv na to naše konání. To znamená například, na nás vyvine tlak rodina a potřebujou s něčím akutně pomoct. A my nedokážeme říct ne, nedokážeme říct, že třeba pro tento týden máme prioritu udělat bod A, B, C, abychom se na té cestě k našemu snu posunuli. A vlastně zase děláme něco, co třeba není až tak nutné. Netvrdím, že vždycky to není nutné, ale velmi často bývá. A nedokážeme říct ne a opět odsuneme náš život, naše sny, naše touhy. Nebo například počítáme s tím, abychom měli čas na to, abychom mohli se k našemu snu posunout a něco udělat, že nám někdo s něčím pomůže a on nám na poslední chvíli odřekne. A v nás potom třeba vzklíčí takový ten pocit beznaděje nebo únavy a pak už neuděláme vůbec nic ten den a tak dále. Zkrátka, popřemýšlejte o tom, co vy sami jste mohli udělat lépe a co šlo třeba zařídit jinak. Takže co jste mohli udělat lépe, to znamená třeba vymezit si svoje vlastní hranice, prosadit si to, co je pro vás prioritou a tak dále. A co jste mohli udělat jinak, například si zařídit, pomoct jinak a tak dále. Jo, to znamená, pokud potřebujete nějaký časový prostor, tak mít vždycky v záloze i plán B, protože plán A nemusí být a je třeba s tím počítat. Pokud nechcete neustále kvůli tomu, že někdo ve vašem okolí něco změní nebo udělá jinak, měnit i ty vaše plány a pořád je odsouvat na tu slepou kolej. Bod 5 je, že si uvědomím chyby, které jsem dělala dnes, jakoby v dnešní době, už jsem za ně velmi vděčná, to znamená, uvědomím si, kde jsem já chybovala, kde jsem prostě
mohla něco udělat jinak, uvědomím si vlastní pochybení a zkrátka si z toho vezmu ponaučení. O tom ty chyby jsou. To znamená ne o tom, abyste se nějakým způsobem peskovali, anebo abyste si nadávali a abyste si říkali, jak jste neschopní, abyste z toho nakonec byli ještě prostě frustrovaní a smutní, ale jsou tady od toho, abyste si byli schopni říct, jaké ponaučení si z toho vezmete a jak to příště uděláte lépe. To je vlastně jediná věc, proč ty chyby tady jsou. Takže neměly by vás zraňovat, neměly by ve vás spouštět pocity sebemrskačství, ale měly by naopak vám dát ponaučení a vy byste měli motivováni vědět, že příště ve stejné situaci už tuto chybu neuděláte. Tak, bod 6. Zamyslím se nad tím, jestli jsem nějaký čas nevyužila na 100%. Zkrátka, dneska je moderní slovo prokrastinace, já ho moc ráda nemám, ale zamyslím se nad tím teda, jestli jsem prokrastinovala. A pokud ano, tak opět, to není o tom, že byste si to měli vyčítat, ale je to o tom nalézt příčinu, protože v tom, že jakoby necháváme čas jen tak plynout a nemá to pro nás žádný prospěšný dopad, to je o tom, že my nebo většina lidí má určitý spouštěč. Jo? Někoho stačí, aby ho někdo naštval, u někoho to je, že ho začne bolet hlava, u někoho to je, že si zapne nějaký film a pak už není schopen se od něj odtrhnout. Každý máme nějaký spouštěč, který nás jakoby k té prokrastinaci táhne, jo? Jak vír. A já vždycky říkám, neosučujte se za to, pokud jste prokrastinovali, ale najděte příčinu a snažte se ji odstranit, protože to je jediná cesta, jak to příští týden zlepšit. Bod další je udělat si plán na následující týden a popřemýšlet o tom, co v tom týdnu můžete udělat, třeba i v návaznosti na to ponaučení, které máte z toho týdne, který uplynul. To považuji za hodně důležité, protože já jsem dřív plánovala například na měsíc a už jsem tam žádnou revizi těch plánů nedělala. A od té doby, co plánuju v těch týdenních intervalech, takové ty aktuální věci, tak zjišťuji, že třeba vzhledem k tomu, co jeden týden zažiju, nebo jakou si z toho vezmu zkušenost, tak v tom druhém týdnu už dokážu uspořit nějaký čas anebo být výkonnější v nějaké činnosti, být rychlejší nebo použiju jiný postup. Zkrátka zjistíte, pokud si tu revizi každý týden uděláte, v čem se můžete zlepšit, co můžete udělat rychleji, kde můžete ušetřit čas. Naopak najdete zdroje vaší prokrastinace, to znamená zloděje vašeho času. A pokud se na to naučíte, tak vám to zabere půl hodinky každý týden. A do toho nového týdne vstupujete motivováni, protože máte jasně dané, co bylo, co tam bylo plus, co tam bylo mínus a co z těch mínusů vymyslíte za plusy v tom dalším týdnu. Takže toto je takový můj návod na to týdenní rezime. Budu ráda, pokud to vyzkoušíte a napíšete mi, jak se vám daří, protože mě se moc do týdenních plánů nechtělo. Ten týden vždycky uteče strašně rychle, já se nestihnu kolikrát ani otočit. Měla jsem pocit, že to je ztráta času, že to je krátký ten interval a tak dále. Ale musím zpětně říct, že to bylo jedno z nejlepších rozhodnutí, pokud chcete na té cestě k naplnění vašich cílů a snů být úspěšní. Takže i pravidelnost v tom týdenním plánování vám pomůže být v naplnění nebo u naplnění toho vašeho snu o něco rychleji. Takže já vám moc děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. Pevně věřím, že pro vás bylo přínosem a chtěla bych ještě vás poprosit, jestli byste mi napsali do komentářů, jak jste plánovali tu cestu k naplnění svých snů doteď. To znamená, jestli jste si vůbec plány dělali, nebo jestli se vám osvědčil nějaký způsob, nebo jestli jste měli jenom roční plán, nebo jestli si píšete plán na každý den. Opravdu bych byla moc ráda, kdybyste mi to do těch komentářů napsali, protože můžeme si být vzájemnou inspirací,
a hlavně v té kolektivní energii, v té vždycky vzejde něco prospěšného. Takže moc vám děkuju, pokud si najdete těch 10 sekund a ten komentář mi tam napíšete. A budu moc ráda, když si tam i vzájemně zareagujeme, abychom viděli, co komu funguje a co koho posouvá vlastně dál. A co koho motivuje k tomu, aby se na té cestě k naplnění snů zuby nechty udržel. Takže já vám moc děkuju, že jste přišli na toto vysílání ještě jednou. Také vás srdečně zvu na můj webinář, který jsem avizovala již ve vysílání. Budete mít link přihlášení zdarma také u záznamu tohoto živého vstupu a budu moc ráda, když se tam potkáme a když vám budu moc předat to, co jsem za ty roky, co se týče zákonu přitažlivosti, nazbírala a ověřila ve svém vlastním životě. Takže já vám ještě jednou děkuju, mějte krásný zbytek dne a budu se těšit na zítra. Mějte se krásně.